Tak, zdravím všechny fanoušky XCO TV, Xbox webu a všechny dělostřelce, řidiče tanků, střelce, já nevím koho všeho možného ještě, velitele tanků. Omlouvám se dneska, že takhle pozdě, už je mi to trošku trapný se pořád vymlouvat na techniku, nicméně první věc, co chci k téhle z té hře World of Tanks říct, mě prostě nebavějí pořád jejich updaty. Schválně jsem to pouštěl ještě včera, abych zjistil, jestli náhodou třeba nějaký update nemají, a myslel jsem, že ten balík toho, co jsem stáhnul v té betě, bude stačit na to, aby se rozjela i plná. A dneska jsem přišel domů poměrně pozdě, takže jsem to prakticky hned pustil a zjistil jsem, že se stahuje asi 15-gigová aktualizace. Takže s touhle hrou to prostě není tak, že přijdete, zapnete, hrajete. Prostě tam vás čekají zase updaty a updaty a updaty. Doufám, že to nebudou vydávat tak často ty updaty. Jinak, ještě jedna věc. Dneska jsem myslel, že prvně si tady zkusím s váma zastreamovat i včetně webky, ale vzhledem k tomu, že to tady bylo nějak takovej trošku hektiš, tak se mi to nepovedlo, tak snad to ještě dneska vydržíme takhle. Jinak, World of Tanks, asi hodně známá free-to-play hra. Začalo to na PCčkách, pak byla verze pro Xbox 360, můžete si to zahrát i na mobilních zařízeních, Androidech a iOS, a iPady, iPhony, Androidi, Samsungy a tak dál. Jinak, teďka to teda vyšlo dneska na Xbox One, předtím proběhla beta a taková zajímavost je, že vlastně můžete hrát oproti hráčům, který to mají na Xbox 360, i když vy máte vanko. Měly by tam být změny grafický, jinak herní ne. Přiznám se, že to budu zase začínat asi od znova, nebo možná mi to dá na výběr, abych si synchronizoval ten můj účet s tím, co už jsem hrál na 360, i když moc jsem toho tam nenahrál. Uvidíme. Takže prakticky jsem v tom dneska taky novej, takže to, co uvidíte, vidím i já. Dá se říct, že prvně. Tak uvidíme, jak to bude. Tak možná tady synchronizing je asi... Tak jinak tady dostávám hnedka achievementy a viděl jsem tam něco, že tam bylo jakože zasynchronizováno. A není to stažený ještě celý ta hra, takže nevím, co tam všechno bude možný udělat, ale vlastně tady si můžeme asi pro začátek zkusit zahrát nějaký tutoriál, který je tady hnedka první, a nebo tady jsou bitvy multiplayeru. Tyjo, to je samý achievement. Nevím ani za co, tak že by se mi propisovaly ty, co jsem dostal na tom ještě na 360, vypadá to tak, docela mě to tady zásobuje. Dobře, zkusíme tady nějaký basics. Tak, klasický procházení, to co máme vlastně v garáži, jinak tady je nějaký trénink, takže pustíme se do toho tréninku. Jinak dole tam jsou klasické sloty pro jednotlivé ty tanky. Vítejte, jasně. Tak, můžeme jít dál. Jsou tady vlastně vysvětlivky, to si každý projdete, ale myslím si, že na začátek je dobrý zkusit si pustit ten... Takhle, aha, pardon, tak tam bylo jasný. Tam je downloading, ale doufám, že nás to spustí do toho tréninku.
Jasný, co musíme udělat, dokončit trénink. Welcome to the field, Commander. We're gonna put you and your crew through some training exercises. That German tank you're driving is just a loaner. Tak ten trénink je, koukám už podle toho, jak to vidím, stejný úplně na všech konzolích a hrál jsem, nebo na všech těch periferiích, hrál jsem ho snad všude. Aim your camera at the vehicle to your right by moving the analog stick. Your tank's turret fall. Good. Now aim at the ambulance to your tank's left. Tak, to jsem prošel na počítači asi dvakrát, na Xboxu, na iPhoneu, ajajaj, na iPhoneu, na iPadu. Tak, teď si ten trénink projdeme ještě jednou, tady na vanku. Tak, trošku brzda. Jinak doufám, že to tak nějak vidíte, přijde mi to... No, mně ta grafika teda přijde stejná, skoro jak na té 360, když má to být vylepšení na tom vanku, což toho, co nám vanko dovoluje, tak to asi tak bude. Get your tank to the firing position marked on your mini map in the bottom right of the screen. You will have to cross a swamp to get there. Já zase neudržím rovně. Jedeme přes bažinu tady. Jinak já jsem takový většinou, že hraju nějaký lehký tank a jsem první odstřelený, takže určitě nečekejte nějaký tady bojem protřelého tankistu. Spíš budu rád, když to tady přežiju. Take that enemy out, Commander. For maximum accuracy, wait for your aiming circle to shrink. Jasně, na zamíření. Tak, střela. Nabíjíme kanon. Takhle by to šlo, pokud by na mě nikdo nestřílel, tak to bylo super. Přejedem to nebo ne? Tak, je to přeci jenom tank, tak by měl. I když mnohdy třeba v Battlefieldu tank nepřejede něco, což mě vždycky hrozně štvalo. A tady to vypadá, že to nad tím někdo přemýšlel. Zajedeme si trénink. Destroy that enemy. Fire when the aiming circle has snapped onto the target. Get to a better firing position. Jasně, abychom se naučili. Now take out that tank. Aim at the sides and rear to have the best chance of doing damage. Enable auto aim and keep moving. Sit. Keep moving and take out that enemy tank. Let auto aim do its job as you maneuver. Tak, jasně, automatický zaměřování. Tak, zezadu je to samozřejmě vždycky nejméně chráněný ten tank, takže tam se to, tak se to dá vyřešit. To the marked position to detect him. You can only spot enemies in your view range. Tak jinak hraje zadarmo, nebo případně můžete si ještě koupit ve speciálních takových balíčkách, kdy teda dostanete tanky a tuším, že nějaký ty goldy asi. If you stay in the brush and keep still, it will be harder for enemies to detect you. Dobře, vyjedeme si nahoru do toho místečka, kam nám to ukazuje, aby jsme se teda schovali tady za stromy a za...
Switch to sniper mode and take aim at the enemy. Now destroy that final tank. Since he is far away, tak. You'll have to lead him by aiming at the front of the tank. Vedle. Jasně. Tohle taky vedle. A takhle mi to jde vždycky. Jo, za jízdy. Super, Viktory. Uvidíme se na bojišti, no, to jsem na to zvědavej teda. Jo, dostali jsme něco. Tak jinak zpátky na tréninku nebo hrajte proti botům. Zřejmě teda asi, že by tam nešel ještě ten multiplayer. Že zrovna proti botům. Čau Strido, no. Moc mrtvu to bývá, no, moc lidí nechodí na ty streamy, mělo by chodit víc lidí. Chvilku si hrál, no, já jsem dorazil až pozdě, takže jsem se k tomu dostal až jakoby teďka. A měl jsem trošku zpoždění, no, tak se za to omlouvám. A jo, ten postup je určitě dobrý a hlavně vlastně ty, co mají 360, tak... A ty máš vanko, můžete hrát i tak proti sobě, nebo mělo by to tak jít, co jsem viděl, takže z nějaký ty platoon z 360 i z toho by to mělo jít. Jo, tady se to downloaduje, takže můžeme asi tady té jedničkou zkusíme, kam nás to hodí. Tak je to... Q-Fool, sorry. Mulťák jede v pohodě. Já akorát, mě se to pořád ještě stahuje, protože, jak říkám, přišel jsem dneska pozdě a včera jsem to kontroloval, to tam ještě nic ke stažení nebylo. Ale dneska teda, jen jsem to tam od ping hraní, tak mi to dalo... ke stahování 15 giga toho updateu, což mě teda vůbec nepotěšilo. Kam mě to zase hází. Přitom tam bylo hrát proti botům, tak nevím kam. Nevím, kam se dostáváme. Tak asi to našlo hru, jen jsem dal back. Tak to je fajn. Ale teda jestli jsem pochopil, jo, asi zase trénink, takže to bude proti botům. Mám také pocit, že to je kvůli tomu prostě, že to ještě není dostáhlý. Prázdno? Nebo se tam doplní, až to rozjedem? Doufám, že jo. Jo, super. Tak, teďka uvidíte, že i proti botům dostanu určitě hrozně nazorek. Protože já se vždycky pouštím do zběsilých manévrů přímo do středu nepřátelské palby. Ježiši, jeď rovně chvilku. To kloktá sem a tam. Tak, kudy pojedem? Jdu tady. Ojojoj. Už to tady lítalo okolo.
Tak co, hned to schytám, předpokládám. Vedle do skály. Ježiš, ne, bokem. Ne, koukej, tak mě zabiju hnedka. Jasně. Amatér, amatér, hrůza. ani proti těm botům, no tak to je teda potupa. To je potupa. Jede mi damage, jede mi zpátit, no to je super. Spousta odměny, tady to se pořád ještě stahuje, nevím jestli když dám, jak se tam dostanu, tanky, jasný, takže americký, japonský, čínský, francouzský, britský, německý, já teda, nevím, já když jsem v pokolí, pokaždý, když jsem hrál, tak jsem hrál tu linii amerických, nevím, prostě jsou mi nějaký asi takový milejší. Ani jiný ty tanky jsem moc neskoušel, vím, že spousta kámošů hraje německý a jsou z nich jakoby odvařený, ale já jsem většinou byl věrný vlajce Spojených států amerických. Dobrý, tak tam prdnem další misi. No, tak zase si počkáme. Tak, strada mi radí dvakrát analog a máš větší zoom. Jasný, až se k tomu dostanu. Nicméně tady musím ještě zvládnout začátek vůbec toho ovládání, protože mně přijde, že ty tu páčku má úplně rovně, ale ten tank si tam tak nějak poskakuje sem a tam. Tak uvidíme. Jinak myslím si, že pokud si to někdo stáhnete dneska, tak tam žádný download navíc mít nebudete toho updateu, vlastně stáhnete si jakoby celou tu hru. Takže pokud bych bral, jestli teda ta beta měla nějakých 16 a teď se k tomu stahuje ještě dalších 15, tak si připravte 30 giga asi, jestli to počítám správně nějak. Tak nějak něco kolem toho. Jinak, vy co jste přišli, tak vás tady určitě vítám. Doufám, že se aspoň tím mým máslovským tady ježděním budete bavit. Chviličku aspoň. Nejde to úplně rovně, no tak to je průšvih, ale. Protože mně se vždycky právě stane, že v té nejhorší situaci, kdybych potřeboval jako jet tím předkem toho tanku, aby tam, kde vlastně má nejsilnější ten pancíř, tak se mi vždycky stane, že to tam úplně nějak vyto a jedu bokem a nebo zadkem a dostanu samozřejmě ránu z milosti a končíme. Jako nechci kecat, ale vím, že ten velikosti toho downloadu. Myslím si, že fakt ten, když jsem to stahoval v té betě, což byla teda asi nějaká část té hry, když teda teď se to stahuje jakoby zase, tak to bylo nějakých 16 giga, myslím. A ježiš, jeď rovně. Může to tam zaaretovat, dobrý. A teďka vlastně 15 giga mi to ukazovalo jako ten update, takže by to bylo no, nějak 30 giga a Strada píše, že to je na free to play hru docela dost, ale zase... Jo, máš pravdu, tak tady máme ten zoom, počkáme než se... Tady... Jo, už jsem dost... No tak to ne... Pane bože!
Takhle se to nehraje, jo? To jsou opravdu, opravdu začátky a teď mi nevěříte, že jsem vám říkal, že jsem to hrál už na všech možných periferiích. Já to sice jako měl nainstalovaný a hrál jsem to, ale jako nějak extra dobře, což teda evidentní tady z tohohle z toho. Ale zase, kouknete se aspoň na losera největšího a bude to pro vás o to lepší, že si řeknete, je super, já jsem si to stáhl a co tam ten CZ Freeboy vymýšlel, to teda tomu nerozumím. Jo, Strida píše, že to je o kempení a nicméně to mě právě nebaví. Já vždycky jedu zběsile vpřed, ale pak to vždycky schytám. No. Jako jo, měl bych se tam asi někde uhnízdit, zastavit a počkat si. Rozbalit si stán a tak. Kávu na vařiči. Pak to tam nabít a čekat, až přijedou. Dobrý, zkusíme to teďka tady ve fázi číslo 3, nebo koliká to už, to rozjíždím tu mapu, proti botům, upozorňuji, proti botům, ale určitě ty tam mají určitě nastavenou nějakou hardcore obtížnost, takže mě úplně vyndávají hnedka. Ale můžu teda jenom potvrdit, že se na tom hraní nic nezměnilo, teda aspoň v mém podání. Jako pokaždý jsem první mrtvej, takže naštěstí tady už tam není, nemám jinýho hráče. Už tam nemám jinýho hráče, takže takže vždycky končí mapa, nemusím čekat na to, až se to dohrajou, opravit tank a tak. Dobře, takže to tady zkusíme nějak teda za to zakufrovat. Takej hezký spot jsme měli. Kudy oni tam jezdí? Oni vždycky jezdí tady. Ty sebe. Zoom to hrozně. Jo, tam, ten tam stojí zase opět za tím šutrem. A nebo můžu počkat, oni je pořešej. No, tak jednoho pořešili. Dobrý. A já pak se tam můžu hlavně tady nesjet z toho srázu. Protože to je taky moje taková vždycky věc při tom mém tom raši. Když se hrnu dopředu, tak nekoukám doprava doleva a pak skáču přes nějaký skály. Tak jinak teďka teda jsem si tam dal tempomat. Zmáčknout ten levou páčku dovnitř. Jej, jej, jej. Jak to, že tam zmizely ty tři a najednou jich je tam víc? To je nějaký survival mod, nebo co to je s těma botama? No, to bychom mohli jít do věže. Oh, nabíj to, dělej. Ježišmarja, odrazila se. Tak do toho velitelského ksichtu tady. Výborně! Zničený tank. Sice takový prdítko, zase mi to ubralo. Jo, tady to objíždějí, dobře. Takže kempovat, jo, ale jak se tady zakempujeme nějak na srázu. Jsme jenom dva, koukám. Předpokládám, že se tady nedá přebíjet při tom, když nejsou vystřílený ty. Když nejsou vystřílený ty náboje všechny. Zaměř to, ježiš, to je doba. Dobrý. Se schoval, tak zkusíme jednu střelu na slepo. Nic. Bez toho, než bychom ho tam viděli. Hej. Enemy detected. No, to jsem ho tam viděl. Super. No, to nestačím už nic udělat. A. Bohužel, měl jsem zničený pásy, takže to jsem se nehnul.
ale jako aspoň to bylo o trošku víc zahraný to bylo, než předtím. Jeden tank zničený, bombastický, koukneme se. Hezky. Critical hit, to jsme získali jaký způsobený poškození. Tak, nejsme ještě ani v půlce na tom downloadu, ale myslím si, že klidně můžu jet tady v tomhle tom dál, že mi to ani nevadí. Tady jsem asi dostal, mám takový pocit, že za to, že jsem měl tu betu a asi jsem to i pustil, tak nějaký ten tank tam byl, nebo při tom stahování toho balíčku. Jinak teda jsem tam chtěl říct vám ještě, že jo, hele, tady mám ještě anglický. Tady jsou ty základní od všech těch zúčastněných národů. Jinak teda hra je free to play a můžete si ale koupit takový jakoby základní ten balíček, i když to už jsem asi říkal, ale jsou tam různý balíčky za různý ceny, kdy tam máte vlastně jakoby ty takzvaný prémiový tanky, který si jakoby do té úrovně, jaký jsou v tom prémiovém, nemůžete nikdy vyjezdit tím normálním jezděním a střílením. Takže ty si prakticky jako zaplatíte, no. Ale tak to... Na druhou stranu... Je to docela asi docela dobrý model toho, že vlastně hra je zadarmo. Tady Strida říkal, že na to, že to je free to play, je docela jakoby objemná na data, ale to si myslím, že není jakoby na škodu, protože přeci jenom ta hra prostě nabízí spoustu těch tanků. Nevím přesně, kolik je tam těch map, ale bude to stejný jako v tom PC, na tom PCčku, a kdy tam mapy průběžně přidávají. Uvidíme, jak ty updaty, když tak budou fungovat i tady na naší konzoli. Ale takže ten balík nebo ten objem mi přijde jakoby odpovídající, to, že si to můžeš zahrát zadarmo, je taky super. Nicméně pokud budeš hrát vyloženě jenom zadarmo, tak na tom strávíš o hodně moc času na to, aby si získal zkušenosti jednotlivých těch tanků, než když prostě někdo do toho, já nevím, kolik to stálo, dvě stovky na... jakoby získat ten prémiovej účet, tuším, že to bylo asi na týden za 200, ale teďka nechci úplně kecat o těch cenách, to se když tak potom podívejte, ale prakticky za reální peníze si koupíte to, že v rámci toho prémium účtu vám naskakujou ty experience jakoby dvojnásobně za ty jednotlivý bitvy, jo, takže teďka já jsem si nevšiml, kolik jsem tam jakoby získal, ale měl bych prakticky. Ježíš, proč se nezastavil? Měl bych prakticky dvojnásobek těch zkušeností. Jo, tak teď jsem nepočkal na to zamíření. Viděli jste, že to letělo úplně do prdelákovic. Hratelnost určitě, jakoby koho tohleto baví, jakoby ty tanky, a nebo se o to zajímá i, tak si myslím, že úplně super. A vzhledem k tomu, že se tam dají udělat jednotlivý jakoby ty chaty a různý klany jsou, tak na nějaký TeamSpeak nebo případně tady party úplně jakoby super jako s kámošema. Ale na druhou stranu znám lidi prostě, že se kvůli tomu dokážou úplně nehorázně pohádat. A tak to by mě asi odrazovalo od toho dostat se do nějakého klanu, i když já zase nejsem takovej, že jednu hru hraju nějak extrémně dlouho. A mít konzoli jenom kvůli jedné hře mi nepřijde úplně tak jako super. Tak mám tři spoluhráče. Teďka momentálně. Neviděl jsem strom. Tak, už mám jenom tři spoluhráče. Ježiš. Tak co, trefím ho nebo je za kopečkem? Já, to bych mohl trefit, super. Tak ještě. Vedle. Měl jsem počkat. Tak co, vyjedu a schytám to, že jo? Tak vyjedu až. Jo, super, přesně jsem to věděl. Míř, on nabíjí rychlejc.
Hádej se jen dětičky, píše Strejda. No, neřekl bych, protože... Ale sestřelil jsem ho asi, že? Ale tak to bylo úplně trapný, tohleto. Neřekl bych, že by se hádali jenom dětičky, protože mě už nějaký ten pátek je. A mý starší kolegové ještě v práci, kteří to hrajou, tak se tam s tím, oni jsou v klanu na PCčku a dokážou se mezi sebou tam pohádat. Ale tak to bývá. Někdo to prostě bere za zábavu, někdo to má vždycky takový ostřejc položený. No, v tom downloadu se asi teďka moc jakoby nepohnem, takže za to se vám tak jako nějak omlouvám, protože prostě byl jsem na to připraven, ale Wargaming mi udělal trošku čáru přes rozpočet tím, že na mě přichystal ten update na těch 15 GB, což nemám šanci stáhnout a ještě vzhledem k tomu, že teďka vám tady streamuju, tak už prakticky vůbec ne. To se dá, to se moc nikam nedostanem. Ještě jsem chtěl, jestli tady je takový ty předchozí, ty ne, to je ta nápověda. Upgrade. Můžeme už to upgradeovat? Tady jsou vlastně jednotlivý ty package, asi teda to zůstalo stejný, protože na počítači si vlastně můžete vybírat... Strejdově je 36, dobrý, no tak Strejdo, OK, tak může... Můžeš mě možná brát jako, jako dětičky, tak mě je 29, tak je to trošku to. Je to trošku rozdíl, ale ne o tolik. Nicméně kolegové jsou tak nějak ve tvém věku, ty co se, vím, že se o tom hádají. Tak to je jedna, co tady máme? Select, ale ten už asi mám, si tady vidím. Ale když package, jo. Co se, kde se, za co se to utratilo? Píše to tady někde? Semi-automatic gun, anebo Hispanion. Tak si dáme ještě tohle. Že bychom to, že bychom tady na začátku vybírali to zadarmo, protože si nevšiml jsem si, nic mi tam neto, nic mi tam neubilo z toho. Co tady máme, lok? No, to jsou jenom ty. Posádku, doplnění, to by se mělo doplňovat vždycky náboje a to automaticky. Takže to tam nemusím před každou tou bitvou, vybavení. Customize, můžete si koupit nějaký skiny, abyste byli úplně nejlepší a poznali se na tom bojišti. Já teda to nemusím, protože ten můj tank je většině ohořelej, takže ten má skvělej skin jako bez ničeho, takže úplně v pohodě. To si nemusím za to utrácet prachy, za ty skiny. Bohatě si vystačím s ožehnutím z děl protivníků. Jinak vás tady všechny vítám, viděl jsem chvíličku, že tady vás bylo 10, teď asi 7, takže všichni kdo koukáte, tak jsem rád, že koukáte. Jsem rád, že jste se přišli podívat, i když teda s uměním moc neuvidíte, ale aspoň si tady trošičku zajezdíme, i když hraju to proti jenom těm botům. Zase opakuji, vzhledem k tomu, že ten update ještě neproběh. Čekám nějaké reakce, jakože to by si měl být na ten stream, ale připravený. No, nicméně pokud přijdu domů z práce hodinu předtím, než ten stream má být a vyjede tady na mě 15 giga, tak bohužel tak rychlej net nemám. Strejdo, měj se, díky, že jsi aspoň na chvilku přišel a dal si mi nějaký feedback tady na chatu, že je tady někdo a komunikoval si. Vážím si toho, díky. Zase se měj. Takže jestli jste tady i někdo další, tak určitě něco napište, ať už
ať už nenávistný komentáře, že se vám to nelíbí, jak to hraju, nebo podporující, budu rád za cokoliv. Aspoň vím, že tady jste nějakým základním tím se aspoň trošku bavíte při tom koukání. Tak, ten scénář tady je pokaždý stejný, tady maník za kamenem. Zamíříme, vystřelíme a nedoletěla tam. Naše tam nedoletěla, zlikvidovali ho před náma. Tak teď bych to mohl vzít tady úplně tady, ne po souši, ale no, tady jsou zrovna není. Ale vím, že tady taky přijeli, nicméně tady se moc nemám za co schovat, takže to asi dostanu hned. Couvej a je po nás. Jasný. No jo. Ne, prostě musím věřit tady Strada 999. Hned na začátku říkal, že to je o kempení, takže já se tam musím někde zabarikádovat, protože jinak se nedostanu vůbec nikam. Jednu chvilku jsem tam zabarikádovaný byl a hned to bylo lepší. Bylo něco teda. M2 Lite. Tak, tam je vlastně, na nákup je potřeba 3400 stříbrných a já tam mám 91 tisíc. Tak proč to nejde? T2 Medium byl plně vyzkoumán, jo. A ten si můžeme koupit za nebo tam je najet, počkej, to je nějaký divný. Že by tam byl teda ten progres toho, co jsem jel tady. Asi na tý 306, jo, tak to asi jo. No jo, tak to už tady mám odjetý. Jo, tohle jsou totiž ty moje tanky z té 360, ale bohužel ještě nejsou stažený. Takže bych jich tam měl jenom takhle jako pomálu, asi jo. Ta jednička mám určitě. Tady ty mám taky, ty co jsou od FiveKlee, takže jsem došel maximálně tady k M2. Super. Nicméně, stažený tanky ještě nejsou, takže můžu maximálně tak hrát za tu T1 tady. A nebo případně jedničkový tanky, který jsem dostal v rámci těch frakcí jednotlivých těch států. Takže tady... Jo, a tam to psalo, že nemám ty zkušenosti, protože jsem s tím jich tolik tam nevyjezdil ještě. Jasný, tak už to chápu. To jsem byl jenom z toho trošku zmatený, že teda se tam nějaký ty tanky ukazovaly, ale to jsou prakticky ty synchronizované hnedka na začátku hry, když bylo, že se to synchronizuje, tak to odkazovalo na stažení toho dosaženého postupu v té 360. Takže tam nebo na Xbox 360, takže aspoň tam vidíte, že já jsem se nikam moc daleko v tom nedostal. Já jsem to párkrát tuším, že vždycky, když jsem si to chtěl zrovna zahrát, tak byl nějaký update, což mě od toho totálně jakoby odradilo, protože jsem si chtěl zrovna zahrát a ne dalších x hodin stahovat update. Jinak napište určitě na chatu, jak se vám to líbí nebo nelíbí. Ať máme nějakou odezvu od vás, tady diváků, fanoušků, příznivců, Xbox One, XK TV, Xbox webu a dneska momentálně tady World of Tanks.
Tak, vypisuju sázky, kam, jak daleko přežiju tentokrát, jestli aspoň někoho sestřelím, nebo případně budu první zase jak kachna na ráně. Ne, pokusím se to trošku zahrát teďka. Hej, pána na kopečku zase za šutrem. Takový trošku smutný, že teda i když proti botům, tak to po každý jede stejně. Dobrý. Ano, to tak. Tak mám z toho radost upřímnou, ale bylo to. Je to tragický, že teda... Nebo, je to dobře, že jsem ho sejmul, když vím, že tam určitě bude, jako v pokaždé. Ale teď budeme čekat. Teď budeme čekat, protože nechci úplně tady být vystřelený zase první. Tam jeden byl přes ten... Přes tu vodu někde. Někde jakože směrem tady, out of range, ale to nevadí. Vypálíme tam jednu signální. Nic. Nebo hlavně ani nevím, jestli tam někdo je, nebo někoho trefím. To zaměřování je hrozně dlouhý. Rychlopalný kanon. To aspoň si to vybijem, ať se to nabije. Protože možná mě opravte, ale jestli to vím správně, tak se nedá jakoby nabíjet v průběhu toho, když máte vystřílený dva třeba náboje z těch pěti z toho zásobníku toho rychlopalného jakoby dělat. Tak to tuším nejde zmáčknout něco, aby se to přebilo. Tam je to ten dobíječ tam. Tak kde je? Někde tady byl, předtím nás sestřelil, to jsem byl dál. Já se tam jako úplně nechce výjíždět, protože... V couvání to není úplně rychlý. Jo. Dobrý, on je tam... Ježišmarja. Je tam shooter nebo ne? Tady myslím si, že není. Není. Čus, AC Spartan. Tak, otázka, zdravím, je největší plus i minus... jaký největší plus i minus je mezi hraním na klávesnici a joypadem? Hoho! No, otázka. Toť otázka. Mně přijde třeba, že když to ovládám jakoby vyloženě, že držím páčku prostě pro pohyb jakoby dopředu a zároveň zatáčím, tak ten tank prostě neudržím, aby jel vyloženě rovně. Musím si tam dát jakoby ten... Ježíš Mariano, teďka si nespomenu, prostě zaaretovat to, jakoby tu rychlost. A pak už to jakoby zatáčí, jenom když zatáčím prostě, no. Ale na tom PCčku, když přes Včko se jede dopředu, tak tam se to celkem jakoby dá udržet v rovině, mi přijde teda. I když tam vlastně ten tempomat jakoby tak je. A dá se tam určitě využít, nebo ho tam taky hojně využívá se. Tak tady se víc hodí, jako no. Ale jinak věřím, že... Ten, kdo začínal na PCčku, tak bude mít asi... Nebo kdo má nahráno na PCčku, bude určitě zastánce PCčka, kdo to... Hrál třeba na 360, tak se spíš přikloní k tomu joypadu. Je to prostě podle mýho stejně vždycky na tom, na čem nahrajete nejvíc času,
tak to vám přijde jakoby lepší, na to jste zvyklí v té hře. A asi se nedá jednoznačně to říct. Jako mě osobně vadí třeba to, že prostě když jedu jakoby já dopředu, tak neudržím ten tank v rovnováze, musím si tam vždycky dát ten tempomat. Takže na nás tady najížděj. A možná takový to rozhlížení na myši, nevím. A já přesně si nepamatuju, jestli tam ale nemusím vlastně jakoby... Tam je to... Čekej. Na PCčku je to myslím jenom, že zamíříš a hnedka to máš přiblížený na max, že to není jakoby... Bez toho zoomu, nebo... Pryč. No, teďka třeba právě to je ono. To je ono, že prostě couvám a motám se. Je to něco jiného, než když bych zmáčknul jakoby prostě S-ko na zpátečku, tak bych jel rovně, ale tady prostě se trošku motám, no, s tou páčkou. Tak asi jestli stačí takhle odpověď AC Spartanovi, že prostě trošku ten pohyb je takový vacherlatější s tím tankem, než na té klávesnici. Nebo na mě to tak aspoň působí. Jiný samozřejmě člověk může říct, že ne, že to je úplně super a že jsem neschopnej. Nevylučuju to, ale můj osobní názor je tenhle ten. Je prostě trošku horší manévrovatelnost na tom gamepadu. A plus gamepadu je, máš jedno zařízení a dobře se to drží. Nemáš nikde přerušený ty kanálky, když až opřenou ruku o stůl. Tyjo, Borlin se ptá, jaký jsou ceny za měsíční premium účet, jestli je to stejný jako na PCčku. Hele, Borline, já tam nemám staženou ještě celou tu hru, protože ten update mě tady trošku dneska překvapil na tom. Ale až to dojedem, můžeme se podívat, ten obchod by tam asi měl být už otevřený, tak se tam schválně mrknem, jestli to je... Nebo já si přiznám se, že si úplně nepamatuju ty ceny z toho PCčka, ale... Mrkneme se tam, nebo nenechám se zabít, odjedu to, jak nejlépe budu umět moc, ale pak se tam hnedka mrknem. Ten obchod podle mě by měl být dostupný i při tom. No, můžeme mrknout tady, jestli achievement, service record, nic. Ne, ten obchod bude z toho meníčka, takže se tam pak to, podíváme se tam. Takže určitě vydrž. Mrknem. Ale myslím si, že ta cena se bude jako pohybovat asi stejně. Třeba tady ten jakoby dvojitý zoom podle mě na tom PCčku není. Nebo si to nepamatuju správně, to šlo úplně do pryč. Fouknul větříček asi. Tak tam je někde ten v tom srázu, že jo? Jestli si to... To už si snad pamatuju dobře. Jo, ono, jakmile to dosáhnu tu... Aha, dobrý, tak se pustíme teďka tady do nějakého takového šíleného raše. Teď jsem krásně vyjetý i tím předkem, takže to bude něco. Tak, já si můžu zamířit. Oj. Kde má tu nádrž? Jesus. Ježišmarja, no to jsem to... Trapárna. Jsem se úplně sám znevýhodnil tím, jak jsem si popojil do zádu. To byla blbost. Měl jsem tam ještě přečkat jednu tu ránu. No. Po bitvě je každý generál, chápeme to.
Tak, zkusíme ten obchod. Store. Tak, pojď mi store. Jasný, premium account, gold, exchange gold, convert XP. Tak, buy premium. Co? Takže si musíme kupovat zi. Získat prachy. Počkej, počkej. Koupit prémiovej se dá za zlaťáky teda. Takže jeden den prémiového účtu stojí 250 zlaťáků. A zlaťáků si můžeš koupit 850 zlaťáků za stovku. Takže rychlej počet je... To je na tři dny. On ten, teda jakoby, když bys to koupil takhle za stovku, tak máš na tři dny na ty goldy, jakoby prémiový účet. Ale tak pak máš samozřejmě víc dní, máš větší slevu. Takže dejme tomu na 7 dní tě to bude stát nějakých 150 korun, jestli to... Ne, míň. Asi 120? 130? Každopádně musí si koupit goldy a za goldy potom si koupit ten účet prémiovej. Ale... Tejo, teď se přiznám, že ne, jak to bylo na PCčku. A nebude se tady dát platit asi tou SMS-kou, jako třeba na PCčku se dá, že si to můžeš koupit tou premium SMS vlastně. Tady se ti to bude strhávat z karty, kterou máš vázanou k tomu účtu. Což teda, jestli mě omluvíte, tak já to dělat teďka nebudu. Proč jsem to přepočítával, když ten... Jo, 1250 goldů stojí 139 korun, takže na 7 dní tě ten premium účet bude stát těch 139. Tak jsem to spočítal mým šíleným počtářským tady rovnicí, kterou jsem si musel napsat na zeď, správně celkem. Tak doufám, že Borline to stačí jako odpověď, že teda na 7 dní za nějakých těch 139. je premium účet. Plus tam určitě pak někdy budou ještě nějaký ty tanky, ale... Ježišmarja, proč jsem z toho se vyskočil? Speciáls. No, speciáls tam ještě nejsou, protože nemám stažený ty tanky všechny, tak... Tak proto. Takže... Jo, Borlin není zač. A takže myslím si, že jakoby jak utratit vydělané peníze nebo případně kapesné na svačinu je spousta možností. Ale jak už jsem řekl, celkem se mi to líbí ten model, jakoby no. Celkem se mi to líbí. Můžeš si jezdit zadarmo, ale najezdíš se o mnoho víc, než když si koupíš toho golda a budeš získat ty zkušenosti jakoby rychlejc na ten tank za ty jednotlivé bitvy. Asi nevím, jestli bych dal třeba 350, nevím, 350 a víc, nebo kolik přesně stojí ty pakly za ty jednotlivé tanky, jako jenom abych si koupil nějaký ten tank. Vím, že lidi takový jsou. Vím, že na eBay a různých dalších aukcích jsou za některé kousky úplně nehorázný jakoby aukce. Jeden tank do hry za cenu nějaký AAčkový, 3Ačkový hry na Vanko mi přijde teda až jako přehnaný. Do toho bych tak nešel, ale jakoby koupit si, říct si prostě týden budu tady hrát, koupit si ten gold a trošku víc rychlejc tam postupovat.
Jo, tomu bych se asi nebránil, ale tank za Mailand bych asi do toho nedal. Ale neříkám, že to je špatně. Každý svého štěstí strůjce, takže pokud ty prachy za to chce člověk utratit, tak je to jeho dobrovolné rozhodnutí vždycky a vždycky než klikne na to confirm purchase, tak je to vždycky na něj. Má na výběr, nikdo ho do toho nenutí. Nechte mě ho zabít, nechte mě ho zabít! Vedle. Byl jsem nedočkavý. Takže klidně jsem s dalšíma dotazama. Pokud budu vědět, rád odpovím nebo zjistím, určitě se ptejte. Je to i pro mě mnohem zábavnější, když vidím, že vy tady jste a nějaký ten dotaz na mě máte. Ježíš Maria. Pryč. Uj. Pane bože. To není fér. Oni jsou moc dobrý. Jsou to boti. Upozorňuji, jsou to boti. Ale já jsem vás upozorňoval i na lamerský tady moje neskušenosti a hraní. Tak, odehraju tady ještě jeden ten. Ještě jeden. Jak tomu říct? Zápas, jeden boj, mač. Jinak pokud vás třeba baví, co tady říkám, nebo jak to hraju, nehraju, tak samozřejmě streamu tady pro XCO TV. A nicméně můžete mě na Twitchi ještě tak najít i jakoby na mém soukromém Twitchi pod CZ Freeboy nebo případně na YouTube pod CZ Freeboy. Teď se budu snažit tak nějak trošku něco tam rozjet, nějaký videa přidat. Tak určitě, když tak aspoň zavítejte a dejte vědět, jestli se vám to třeba líbí, ale nicméně vracejte se a sledujte XCO TV na Facebooku, ať víte ten nadcházející program vždycky. Nebo nějaký chystaný soutěže, nebo mulťák s fanouškama. Určitě to tam sledujte. A budu rád, i když byste zavítali na ten můj osobní kanál třeba. Nechám na vás. Nic, tam toho necháme na stráni. Ten je tam hezky připravený, ale čeká tam na mě, takže já nechci teďka hnedka umřít. Jo, to jsem, sice jsem si to řekl takhle pěkně. Jej. Hoříme. Tak to bylo jen tak. A myslím si, že teď už tady nic moc jako nevymyslím, protože určitě někdo z posádky to tady nepřežil.
No, to je... Přesně ten... Ježišmarja, už se nemůže ani otočit. Už ani otočit se to nemůže, tak já si tady takhle vyjedu. Dostanu ránu jednu. Vedle. Jo. Dobrý. Tak, aspoň jsem pomohl trošku. Jo, tak umí to i couvat na ten... Na ten tempomat, tak to je fajn. Jenom tady mám takový pocit, že u té báze, nebo kde to tam je, nejí do kopečka, tam byla trošku tlačenka těch červených. Někde něco se dosvítilo. Hej dole. To není do... Jo, tady je ten... Vás to tady on. Končím. Konec. Ale nějaký ty tam byly, tak. Teď to vypadalo už tak jako zajímavě, protože na pokraji smrti jsem tam ještě dokázal to trošku tu smrt obehrát. No. Díky, že jste se přišli na ten dnešní stream podívat. Omlouvám se, že jsem vám tam neukázal víc toho multiplayeru, ale dalo by se říct, že oproti tomu, že hraju proti těm botům nebo lidem, ty herní mechanismy se nějak jakoby neměnějí. A vždycky je to prostě na vašich dovednostech, jak ten tank někde příjemně schováte, jak se trefujete, vytaktizujete určitou situaci. Vzhledem k tomu, že hraje zadarmo ke stažení od dnešního dne, tak už se to tam běžte pomalu naklikat, protože každá gamesa, kterou nám takhle naservírujou, to by byl hřích si to minimálně aspoň nevyzkoušet. Takže vyzkoušejte, zahrajte, dejte případně vědět, jak se vám hraje, nebo jestli byste měli třeba nápad na to, jak si zahrát, nebo případně XCO nebo Xbox web, mám pocit, jestli neměl nějakou chatu nebo klan, nevím. Nicméně, když tak zabruste na XCO TV na Facebooku a vzneste dotaz, kluci se tam určitě budou snažit vám nějakým způsobem odpovědět. Snad jste se teda alespoň trochu u toho mýho trápení tady snažili. Vždycky to říkám, nejsem tady od toho, abych vám tady ukazoval, že já jsem úplně skvělej nejlepší hráč. To si rozhodně nemyslím. Hraju pro zábavu a když tou mojí neschopností pobavím i vás, tak proč ne? Tak, XCO TV na Facebooku, follow na Twitchi, ať víte, až začne XCO TV zase vysílat. A subscribe na YouTube, to je už povinnost, protože když nestříhnete stream, tak ten záznam tam vždycky najdete. Případně, pokud byste chtěli, mě osobně na YouTube nebo Twitchi najdete pod CZ Freeboy, tak budu rád, i když zavítáte tam. Díky za pozornost a dobrou noc.